Bezdrátová sluchátka Hotso ES42 jakoby z oka vypadla populárním Apple AirPods Pro. Vypadají stejně, mají stejné funkce, ale cena je o mnoho příznivější. V balení najdete nabíjecí Lightning kabel, použít můžete ale i ten od vašeho iPhoneu nebo iPadu. Dále černé silikonové pouzdro s možností připnutí karabiny, která je uložena v něm. Navíc se v malé papírové krabičce ještě nachází dva páry nástavců v různých velikostech, pokud by vám sluchátka neseděla. Nabíjecí krabička se sluchátky dodává jednotlivě špuntům energii a po otevření díky barevné LED diodě hned vidíte, jaký je stav nabití sluchátek. Špunty mají na sobě mikrofony pro telefonování a senzor na ovládání. Stisknutím nebo podržením tak můžete ovládat přehrávání a funkce. Pro spárování sluchátek s telefonem stačí otevřít krabičku a další postup už uvidíte na displeji iPhoneu. Ten vám řekne vše podstatné a provede veškeré nastavení za vás. Bonusem je možnost bezdrátového dobíjení krabičky se sluchátky a okamžitá kontrola nabití jak jednotlivých sluchátek, tak pouzdra pouhým otevřením víka. Jistě si také oblíbíte aktivní potlačení okolního hluku nebo naopak režim propustnosti.